Ještě než začne video, byl bych moc rád, kdybyste dali odběr, zanechali zvoneček a vybrali vše. Je to kvůli tomu, abyste nepřišli o žádný perly, který vydám na svůj kanál. To je všechno, díky moc. Takže čau, já jsem Skillax a dneska vás je tomu 8. dílu a nejspíš i posledního dílu z naší série ze Sword the Curt. Každopádně jdeme na to. Za zpátky našel jsem nějaký kamarády na mém dobrodružství, no jasně kámo, mám rád dělání nových dobrodružství, cože? To tam vůbec nebylo. Krása. Takže, dámy a pánové, minule tady byl nějaký spor mezi dvěma královnama, který jsme jakoby řešili tím, že jsme se přidali k jedné straně. No a dneska možná bychom se mohli jakoby dozvědět, jak to bude, protože by mě to docela zajímalo. S tím samozřejmě i to, že by mě zajímalo to rozhodnutí toho krále. Jakoby jak to taky bude. Tadyhle se tam zase nabízí nějaký kytky. Každopádně, že jo, ten král tady byl kvůli tomu, že tady byl ten spor mezi těma dvěma stranama. Tím, že jsme tam rozhodli my, tak to nám jakoby snad ten spor oddělá. A sice na nás bude jedna strana naštvaná, ale myslím si, že to jinak bude v pohodě. Každopádně zase jsme dostali 60 goldů z tady týhle šílený věci. 50 nových lidí, kámo, prostě roste to. A když se jako podíváte tam dozadu, tak tam je vidět jakoby jak se nám úplně mění ta struktura toho hradu, jak ono to jakoby roste. Ok, máme tady našeho kamaráda Winstona, ten si myslí, že se nám tady něco děje s kanalizací. Že odtamto slyšel nějaký divný zvuky a říká nám, že by nám to jakoby mohl vyšetřit, pokud chceme. Ok, kámo, klidně běž do toho. 50 zlatých, doufám, že to bude stát za to, doufám, že tam kámo najdeš nějaký úplně hnusný monstra, který nás vyhubí. Tady je asi babička, která zase, že jo, vydělala nějaký peníze a chce nám nabídnout nějaký podíl. OK, zase tady máme našeho krásného kováře, no homo kámo, který nám nabízí nějakou dodávku mečů pro naše hlídače, proč ne kámo. A naši zlodějku, naši super zlodějku, která krade od bohatých a chudých, no a dává to nám, že jo, samozřejmě, někdy si to vezmeme, někdy si to nevezmeme, podle toho, jak se cítíme v momentální chvíli. Zase to stejný furt dokole, já vůbec nevím, co by se stalo, kdybych dal, že ne, ale myslím si, že jsem to ještě ani jednou neudělal, takže to radši ani nebudeme riskovat. Každopádně kámo, tady tohle z toho už jakoby jede fakt hodně. Protože minule jsme z toho dostali 150, teďka jsme už z toho dostali asi za sebou třeba 3x60, takže už se ta pomalinku jako rýsuje, podle mě už tam bude pomalý ten profit. Takže to je hodně dobrý. OK. Den 86. je za náma. Je tady princ, nebo co kecám, král Andromedus. Ahoj dobrý králi, zdá se, že problémy mezi těmi dvěma království byly vyřešeny a teď už je to v pohodě. Nakonec to teda dopadlo tak, že ta potřeba té královny z Oceánie byla uznaná. A od té doby, co vyhrála, změnila její jakoby působení, nebo jakoby to, jak se chová k ostatním a přeje si, že sdílí společně bažiny mezi ostatními. Mě docela vtipné, jak se věci mezi vůdci někdy mění. Je to pravda, že? Každopádně, tak nebo tak, tvůj vstup do tady tohohle z toho dění nám pomohl vyřešit tady tuhle věc. Za tohle z toho jsem ti vděčný. Teďka, jak jsem slíbil, tvoje sedačka, tvoje žezlo, tvoje sedadlo jsou přímo na koncilu. Mám tady Piu, která udělá poslední aranžmenty, jakože poslední věci, které budou potřeba. A bude tě informovat o těch věcech, které budou později připravené. Takže děkuji ještě jednou za tvoji asistenci v téhle činnosti. Každopádně mám tady nějakého želváka. Zdravím, ahoj, jsem pan Tortuga. A pocházím z nějakých Krunýřo. Rytířů. Bojujeme za to, co je správné a spravedlivé. Je tady něco, s čím bych ti mohl pomoci, pane? Dobře, klidně. Nabídnu ti naši věc. Nevím, co jsem chtěl říct. Ještě se potkáme. Jsme velice pomocná skupina. Uvidíš. OK, máme tady pana želváka, který nám určitě pomůže. Kámo, to je hodně dobrý. Ale zase nějaký květky, proč ne, že jo, zase samozřejmě klasika, úplně v pořádku, vypadni, odsaď. Takže myslím si, že jsme se dostali jakože fakt hodně vysoko, že tohle to nám daleko fakt pomohlo. A když se podíváte na naše království, kámo, tak to prostě jakože fakt prosperuje, já už jsem to řekl několikrát, ale proč ne prostě. Kámo, proč to dělám, tady tohle to, ale mě jsem říkal, že to dělat nebudu, ty vole, s tím šílencem. Úplně zbytečně, fakt že jo, já jsem to dlouho nedělal. Ale střihneme to tady,
A když se něco stane, jakoby něco jakože fakt jako závažného, tak vám dám vědět. Podle mě už tady nebude jakoby moc co, jakoby co nabídnout nebo tak, protože že jo, tady to je furt to stejný dokola. Takže mě napadlo, že by to nemusel být špatný nápad. No a jo, střihneme to za chvilinku, jsem zpátky, dámy a pánové. Tady nějaká petice ohledně zavedení cirkuse do města, takže jsem to dal, dostali jsme 100 kámo, což je hodně pěkný. Takže tak, krása. A sakra. Co to tady máme, dámy a pánové? Trošku jsem tady usnul mezi tím, co jsem tady tohle hrál. Dobrý den, pane. Jsme oficiálně připraveni pozvat tě do koncilu korun. Konečně se nám to, dámy a pánové, povedlo. Po takové dlouhé době už bylo fakt na čase. Jsou tady ale nějaké formality, které budete muset respektovat. Můžu je přeskočit a dát ti krátkou verzi? Jasně, klidně, proč ne, že jo? Dobře, děkuji. Jako ono to je úplně jedno. Ale tady tímhle s tím způsobem alespoň nestratím svůj hlas. Stejně neslyšíme vůbec, jak mluvíš, protože slyšíme jenom nějaký pixel, jak tam úplně mumlej. Hele, máme tady našeho poradce Celestiálního království, krále, bla bla bla. Ty jsi také král. Jsi dobrý král a my tě pozýváme a ty přijímáš. Je to velice dobré. Jménem koncilu korun tě prohlašuji za crowned king, neboli jakoby korunový král. Což je krása, dámy a pánové, konečně jsme to zvládli, jsme tady přesně na tomhle tom místě, kam jsme se chtěli dostat. Každopádně, skončili jsme a jsi tady, jsi prostě u nás. Takže teďka, když jsi částí koncilu, to znamená, že nějaký lidi, kteří reprezentují to další království, můžou přijít k tvému a požádat o pomoc. Takže se ujisti, že uděláš to nejlepší, aby jsi jim pomohl. A také ti gratuluji, protože koncil je nejvyšší stupeň, kterého může král dosáhnout. Kámo, konečně, dámy a pánové, máme to tady. Zase tady sultán Jeliman, slunce naše jasné. Já vím, že to má být Sulejman, ale to je jedno. OK, ještě to není úplně jakoby tam, v tom bodě. Na to si počkáme, dámy a pánové. Každopádně máme 2500 lidí prostě, kámo, to je drsný. Přeješ si opět mezi městy posílit hranice? Jasně, kámo, proč ne? 100 zlaťáků, 10 lidí navíc. Krása, vypadni kámo, odsaď, normálně už tě nechci ani vidět. Běž pryč, doufám, že už tě nikdy v životě neuvidím, protože kámo, vůbec se mi potom nebude stýskat. Klasika. Hele, zkusíme to, jo? Zkusíme to, úplně poslední věc, kterou chci udělat, je tady tohle sto. Povede se to? Nepovede se to, protože samozřejmě úplně klasika, negativní království je tady. Protože to je ďábelský tady tohle, co jsme udělali. Každopádně, dámy a pánové, nečekal jsem, že k tomuhle někdy dojdeme. Máme tady zprávu, která píše: gratulace, připojením ke koncilu korun si právě dokompletil, krása, dokončil hru. Můžeš teďka pokračovat a hrát tak dlouho, jak budeš chtít. OK, dámy a pánové, dokončili jsme to. Konečně se nám to podařilo. Dlouho nám to trvalo, já vím, že to je prostě fakt, kámo, hodně. A že jsme z toho udělali šílenou hru, šílenou sérii. Hele, víte co? Já udělám maličkost, vím, že bych to možná ani nemusel dělat, ale já tady, kámo, střihnu tady tohle video, přetečíme to do dnu až 100, protože ve dnu 100 bych to chtěl úplně ukončit. Myslím si, že to je dobrý nápad. Každopádně, jo, jdeme na to. Tak jo, dámy a pánové, opět jsem se probudil z hlubokého spánku. Máme tady poslední 99. den, který jsme právě dokončili. Momentálně máme u sebe stejný den, který byste si měli vychutnat, protože to je úplně poslední den, který tady natáčím. Každopádně, pokud byste chtěli, klidně bych mohl tady v této sérii pokračovat, i když tady tuhle sérii beru jako ukončenou a tohle je poslední díl. Mohli bychom tam jakoby klidně udělat nějaký další speciální díly a pokračovat v tom, proč ne, ale nemá to už žádný význam, protože už jsme dosáhli toho nejvyššího stupně. No a jo, prostě je to tady. Každopádně, říkal jsem si, že by bylo dobré, kdybychom dosáhli 3000 obyvatel. Ale to se asi úplně nepovede, takže to nevadí, tady asi nebudeme mít žádné blbosti, tohle si dělat nebudeme, OK. Kámo, poslední ženská, která tady dal nám 15 goldů, což je dobrý, a prej tady jsou nějací lidi v hospodě, který s náma sdílí zlato. Krása, takže přesáhli jsme aspoň hranici 4000, což je taky pěkný, každopádně jo. Tadyhle pěkně nakonec nám tady ještě skončila nějaká bitva, nějaký lovení, což je paráda.
ale to nevadí, to je v pořádku. Den s tým máme za náma, 50 lidí navíc, 4000 goldů, 3000 lidí, no a společně jsme tady tohle to dokončili, dámy a pánové, prostě podívejte se na to, kámo, to prostě už jen tak neuvidíte, den 100, všechno jsme zvládli, no a je to nádhera, fakt je to prostě krása, konečně se nám to povedlo, sice to trvalo, kámo, fakt dlouhou dobu, ale zvládli jsme to. Každopádně, dámy a pánové, tady tohle je úplně všechno pro dnešní díl. Pokud se vám tady tohle video líbilo, dejte mu palec nahoru, já jsem za to nehorázně rád. No a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.